Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Dnes máme 21. dubna, velikonoční květnou neděli a já vás vítám u komentovaných zpráv. Vedle mne samozřejmě sedí Vladimír. Vladimír. Dobrý večer. Tak, to je takové hezké, když já tě tady můžu přivítat, tady 2 hodiny sedíš. A tak se podíváme, co vlastně se děje. Máme Velikonoce a v skutku mohu říci, že jsou to Velikonoce jako řemen. Tak mi to připomíná jeden film, Svatbu jako řemen, ale tentokrát jsou to Velikonoce. Začneme nejdříve z domácího ranku a pak se podíváme do světa. První zprávou bude souvislost Babiš a Čapí hnízdo. Opět se to rozjelo. Babiš ovšem rezignovat nebude. Od začátku tvrdím, že je to politický proces. Český premiér Andrej Babiš se nechystá rezignovat ani v případě, že by ho státní zástupce v kauze Čapí hnízdo obžaloval. Předseda vlády to uvedl v rozhovoru pro deník Mladá fronta Dnes. Babiš zopakoval, že celá kauza je politický proces a řekl: nerezignoval bych, protože od začátku tvrdím, že je to politický proces, že kdybych nebyl v politice, tak nikdo o Čapím hnízdě neslyšel. Na mě se stále organizují nějaké aféry, které se někdo snaží tvořit z minulosti. Je to 12 let stará věc. Považuji za absolutní skandál, že ještě obvinili moji manželku a moji rodinu. Je to neuvěřitelná prasárna, řekl Babiš v rozhovoru. Andrej Babiš je obviněný z dotačního podvodu a z poškození finančních zájmů Evropské unie. Hrozí mu až 10 let vězení. Navíc trestnímu stíhání čelí jeho žena Monika, švagr Martin Herodes a dcera Adriana Bobeková. Opozice kauzu Čapí hnízdo spojuje i s rezignací ministra spravedlnosti Jana Kněžínka, který o svém odchodu informoval ve čtvrtek. Na postu ministra ho nahradí poradkyně prezidenta Miloše Zemana pro justici Marie Benešová. Já k tomu ještě dodám, že i na Facebooku dneska alarmovali neziskovka Milion chvilek, že hodlají svolat opět za nějaké shromáždění proti Babišovi. Nakonec my to známe, těch shromáždění už oni organizovali několik a také k tomu byly vytvořeny právě za tímto účelem, aby zde opět se snažili vyrobit nějaký majdan, nějakou revoluci. Já jsem dneska se vyjadřovala i k tomu, co oni chtějí organizovat, a psala jsem jim, že pokud se chtějí angažovat v politice, ať založí politickou stranu tato organizace, protože myslím, že by to bylo čisté. Takhle to je banda, která nedělá nic jiného než binec, než tady dělá nepořádek a hlavně vytváří pokus o puč. Dvě věci. Za prvé, v českém právním řádu máme zakotveno, že na obviněného je nutno hledět jako na nevinného až do vynesení pravomocného rozsudku. To znamená, že i kdyby soud první instance Andreje Babiše odsoudil, on se odvolá, tak i přesto je na něho nutno hledět jako na nevinného až, jak říkám, do vynesení pravomocného rozsudku. To je jedna věc. Konkrétně, když se potřebovalo ve stavu legislativní nouze, to znamená jenom v jednom čtení, narychlo odhlasovat ve sněmovně ty hnusné a nemorální církevní restituce, tak právě toto využila paní Němcová a celá ODS, když jejich nepravomocně odsouzený poslanec Pekárek mohl hlasovat a oni řvali, že do vynesení pravomocného rozsudku je nevinný, musí se na to tak koukat, protože on se odvolal 14 dní po tomto hlasování,
odvolání bylo zamítnuto a on nastoupil do vězení. Takže tehdy to bylo v pořádku, nyní oni dělají milion chvílek demonstraci nějakou, aby pan premiér odstoupil. A znova opakuji, není pan premiér Babiš mým šálkem kávy. To je jedna věc. A druhá, ještě taková poznámka k tomuto. Je naprosto běžné to, co jsi říkala, že firmy se takhle vyčleňují, se začleňují, vytváří si dceřinky a tak dále, aby získali ty dotace. Je to 10 let stará záležitost. A já se ptám, proč s tím nepřišel pan Kalousek, protože to je z jeho dílny, ano. Proč s tím nepřišel před 10 lety. Ještě dlužno dodat, že Andrej Babiš, jedná se o 50 milionů, tuto částku zaplatil. Nicméně neustále probíhá právě proto, že nepoškodil Českou republiku, ale Evropskou unii, tak na tom vlastně ta obžaloba stojí. Ale... On taky Evropskou unii nepoškodil, protože oni těm 50 milionů ty dotace vrátil. Jasně, ale je pravda, že se toto mělo řešit hned a hlavně toho bylo daleko víc, jak se říkal, z dílny Miroslava Kalouska, který se tady skutečně podepisoval jak korunovými dluhopisy, tak i přidělováním dotací. Je a nejenom to v kauze padáky, tanky, jasně. Spoustu kauz. A ještě jedna věc tady je, proč ty neziskovky, jinak to jsou pohrobci nepolitické politiky Václava Klause, Václava Havla. A Serešovi. Pardon, a Serešovi, Serešových snah. Protože co je to nepolitická politika? No to je právě to, že tyto neziskovky nikdy neprojdou referendem, tedy volbami, nikdy je nikdo nezvolí a přesto hýbají naším politickým životem. A to je ta nepolitická politika a proto je to svinstvo. Paradoxně jsou dotovány státem. A jsou, takže ano, my si je platíme. Že ano, má ministra financí a ten přiděluje tyto částky nebo rozděluje tyto částky, takže se dá říct, že si Babiš sám podřezává pod sebou větev. No, on chtěl, jestli se pamatuješ, když se dělá rozpočet na letošní rok, tak Babiš chtěl snížit dotace na neziskovky o 3 miliardy. A Člověk v tísni, panem Šimonem Pánkem, zvednul takovej řev a má takovou moc, že i premiér České republiky musel couvnout a nejenom, že jim 3 miliardy zase vrátil, ale ještě jim 1 miliardu přihodil navíc. Tak tady aspoň vidíme, jakým způsobem se dělá současná politika. To není jenom u nás, to je v celé Evropě. Ale víš, co mě zajímalo? Proč nikdo z těch politiků neobžaluje Andreje Babiše za to, že si jeho vláda prodloužila řepkový podvod s bionaftou, i když to už Evropská unie nevyžaduje. Ale pan Babiš, který má teď 6000 metrů nebo 6000 hektarů nebo kolik, 60 000, já se nevím, teďka veliký množství, všude Česko je žlutý, řepky, je to veliký kšeft. A v podstatě je dneska už navýsost jasné, že to míchání té řepkového oleje do té nafty škodí daleko víc životnímu prostředí než s těmi výfukovými zplodinami, než čistá nafta. Proč ho za to nikdo neobžaloval? Že to záměrně prodloužil v té vládě a prosadilo to ano ve sněmovně? Tady to je daleko závažnější kauza ve prospěch a na ní se obohacuje, přímo se na ní obohacuje Babišův Agrofert a to nikdo neřeší. Ale nesmyslné Čapí hnízdo s pitomejma 50 milionama korun, když má hodnotu 100 miliard jeho majetek, je to politický proces. Tak ano, my s tím také souhlasíme. A myslím, že tato situace se má řešit ve volbách. A jak vidíme, tak demokracie je tady
Hold jenom pro někoho. A neziskovky rozhodně demokratický nástroj nejsou. Podíváme se na další zprávu. Bude Česko potrestáno? Soudní dvůr Evropské unie bude rozhodovat o žalobách ohledně migračních kvót. Evropská komise v lednu loňského roku podala na Česko, Polsko a Maďarsko žalobu ohledně odmítání migračních kvót. Soudní dvůr zahájí slyšení dne 15. května, tedy těsně před volbami do Evropského parlamentu, které v Česku proběhnou ve dnech 24. a 25. května, pokud nebude rozhodnuto ve prospěch Česka. Pak to může posílit pozice euroskeptických stran, píše portál echo24.cz. Podle europoslance Tomáše Zdechovského z KDU ČSL Česku hrozí výrazná pokuta v hodnotě několika milionů eur. Pokud se soud rozhodne, že Českou republiku potrestá, pak mohou euroskeptické politické síly posílit své pozice, což nebude před volbami do Evropského parlamentu pozitivní zprávou pro evropské strany. Zdechovský však podotkl, že opačné řešení ve prospěch České republiky by mohlo nahrát na smeč skutečné politice České republiky ohledně kvót. V roce 2015 státy se Evropské unii rozhodly plnit jednorázový program o přerozdělování uprchlíků z Itálie a Řecka. Program byl ukončen v září 2017. Česká republika přijala celkem 12 lidí, pak se ale odmítla na programu podílet. Nutno ještě dodat k tomu, že Andrej Babiš souhlasil s přijetím 200 tisíc Ukrajinců, Vladimíre. To se tady teda nezmiňuje, ale jenom tak ode mě na okraj. Takže my těch lidí z Ukrajiny tady máme opravdu hodně. Ovšem to zřejmě se nepočítá jako migranti. Přesně tak. Na 10milionový národ máme 560 tisíc evidovaných migrantů. Ať už jsou to migranti, většinou teda jsou z Ukrajiny, ale potom tady máme Číňany, Vietnamce, Korejce, já nevím koho ještě, ale to oni nepočítají tém Evropské unie, protože oni přeci mají za úkol zislamizovat Evropu, takže oni neberou v potaz, že my máme jedno z nejvyšších procent na jednoho obyvatele migrantů z celé Evropy. A nejsou to právě ti afričtí a arabští, tak se nepočítají. Na druhou stranu oni tím vyhrožovali Orbánovi a Orbán jim jasně vzkázal, že si o své domácí politice bude rozhodovat Maďarsko samo a Evropská unie se může postavit třeba na hlavu. A pokud bychom měli my takového premiéra, jako je Viktor Orbán, a řekli by, tak si nám dávejte sankce, my vám je platit nebudeme, tak na nás pošlou naše zpřátelené vojska NATO, anebo tu budovanou evropskou armádu, tak oni s ní Macron, aby mohl takové státy, které nechtějí se nechat zničit migranty, tak aby mohli podobně jako Varšavská smlouva v 68. vojensky vychovávat? Já se domnívám, že pokud by soudní dvůr evropský rozhodl v neprospěch naší republiky, že by nás teda chtěli potrestat, takže to hodně nabudí lidi a rozhodně to neprospěje tomu, že by se volili pro evropské strany. Já jsem přesvědčen, zahraju si na prognostika, já neznám jeden jediný výnos Evropského soudu ve prospěch jednoho státu vůči Evropské unii. Jeden jediný neznám. Vždycky se rozhoduje pro Evropskou unii, protože ty soudy vůbec nejsou nestranné. To jsou v podstatě jenom kašpárci poslouchající Evropskou komisi a Brusel. Takže já jenom doufám a věřím, že po tomhletom rozhodnutí Evropského soudu, kdy nám přikážou, anebo nám dají, pokutují, tam se hovořilo o 250 tisíc eurech za jednoho nepřijatého migranta, nehledě na to těch 12, to je výsměch, my víme, že jich je tady spoustu a vidíme je na každém kroku v Praze, v Ústí, všude. I tady nakladně už jsou černí migranti.
Takže snad lidi prozřou a poznají, co to je za ksindl ty eurohujerské politické strany a budou volit tak, jak by měli volit. To znamená pro záchranu naší vlasti před tou migrantskou vlnou. Podívejme se, jak to vypadá na západní Evropě. Teď to vidíme dnes a denně. Já se k tomu se ještě asi dostaneš, co se stalo na té Srí Lance. Dostanu se, ale mluvili jsme o Ukrajincích, tak se podíváme rychle na Ukrajinu. Máme tady horkou zprávu. Zelenský vyhrál prezidentské volby na Ukrajině a získal 73%. Kandidát na prezidenta Ukrajiny Volodymyr Zelenský vyhrává ve druhém kole voleb. Podle údajů Exit Poll získal 73% hlasů. Zelenský 73,2 hlasů, Porošenko 25,3. Uvedla na briefingu Irina Bekerškina, ředitelka nadace demokratických iniciativ Ilka Kuchariva. Druhé kolo se konalo dnes. Zúčastnil se ho současný prezident Petro Porošenko a lídr prvního kola Volodymyr Zelenský. Podrobnější zprávy ukazují, že na západní Ukrajině získal Zelenský zhruba 56,4% hlasů, zatímco ve východních částech země obdržel zhruba 88% hlasů. Jeho soupeř obdržel 43,6% a 12%. Tedy na západě 43,6 a na východě 12. Centrální a jižní části země také podpořili Zelenského. Získal zde 72,3 a 86% hlasů. Ministerstvo vnitra, Centrální volební komise Ukrajiny uvedly, že dosud nezaznamenali žádné vážné porušení, které by mohlo ovlivnit výsledky hlasování. Zároveň do 19.00 hodin policie obdržela 1167 zpráv o nesrovnalostech ve volbách a bylo zahájeno 15 trestních řízení. Zelenský okomentoval tyto informace a slíbil, že nezradí Ukrajince. Jeho oponent uvedl při oslovení svých příznivců, že by se nikdy neměl vzdát. Porošenko připustil porážku, ale slíbil, že zůstane v politice. Uvedl také, že Volodymyru Zelenskému zavolá a blahopřeje mu k vítězství v prezidentských volbách. Takže Vladimíre, jaká je to byla volební účast, se tam neuvádělo? Ne, tady zatím to není uvedeno, ale volby platí. Tak. Dočetla jsem se, že byla ta účast vyšší než v prvním kole. Ale počet hlasů teda neznám. Procenta ještě nebyly. Ne. Já se obávám jedné věci. Já si myslím, že jeden oligarcha by vysídal druhého na trůně. Tak víme, že Zelenského podporuje Kolomojský. A Kolomojský nenávidí Porošenka. Oni se tam přetahují o toho, o ty prachy. A teď a víme o tom, že Zelenský je v podstatě jenom figurka, stejně jako na Slovensku Čaputová, tak Zelenský je figurka pana Kolomojského. A tak si počkáme na to, jak to bude vypadat. Já jsem velice zvědav, Soňo. Zelenský v jednom ze svých projevů před volbami, ještě myslím před prvním kolem, prohlásil, že je na čase, aby budoucí prezident se v podstatě zasadil o to, aby skončila občanská válka na Ukrajině. A dokonce nevyloučil, že by mohl vzniknout změna ústavy na konfederaci. To znamená, že by jak Luhansko, tak Donbasko byly konfederátní státy, takže by byly jenom volně spojené s Ukrajinou, ale jinak by byly naprosto samostatné. Uvidíme, jestli to naplní. A uvidíme, jestli Porošenko s něčím ještě nevyleze. Uvidíme, jak to všechno se bude vyvíjet, protože Porošenko se samozřejmě nechce vzdát moci. A k Zelenskému ještě dodám tolik, že jeho manželka byla v posledních dnech připsána na takovou tu černou listinu Ukrajiny mirotvorec, protože ona v začátku, to bylo v roce někdy 2014, pomáhala s humanitární pomocí Donbasu.
takže proto byla na tuto stránku napsaná. Dostala se do dobré společnosti. On je tam ještě jeden fakt, prosím. Porošenko ztratil velkou podporu Západu, to znamená nejenom Evropské unie, ale i Spojených států, právě proto, že si nedokázal vypořádat se ztrátou Krymu, protože to hlavně Američani nesou velice těžce. Ty už se viděli, že v perfektně vybudované válečné zámořní základně v Sevastopolu, takže si to tam převezmou a budou útočit na Rusko přímo, že jo, nebo ohrožovat. A Porošenko nic. Ztratil i Evropskou unii, zájem Evropské unii právě pro dlouhotrvající občanskou válku a proto taky tam nebyly žádné podpůrné akce Západu a uvidíme, jak se Zelenský hlavně projel. Nevyřešil velice důležitou otázku korupce. Korupce na Ukrajině. To je obrovský problém. Ale on ten problém je i tady. Tak on je všude. On je na celém světě. Ukrajina je černá díra. Tam skutečně to hrozí krachem. Krade každý, kdo se k tomu dostane. Ano. Bude to mít Zelenský, pokud by chtěl dělat slušnou politiku, opravdu velmi a velmi těžké. Nevěř tomu. Zelenského udělal Kolomojský. Protože sám nemohl kandidovat. Toho by nevolili. Protože ho znají. Je to stejný hajzl jako Porošenko, oligarcha. Je to oligarcha. Podívej tak, se u nás. Přesně oligarchové tak. Teďka s holcou u moci. Takže asi tak k té Ukrajině. Podle mě přece jenom je tam nějaká naděje. Porošenko to byl krok do černé díry. Ne, Porošenko přesně na slovo poslouchal Američany a Západ. Když si vím, že Ukrajina je rozprodaná. Za hubičku je rozprodaná Monsanto, tam má ohromné pozemky. Už má dokonce podepsanou smlouvu s ukrajinskou vládou, odsouhlasený Porošenkovým parlamentem, že tam bude pěstovat GMO plodiny. Já se nedělám žádné nějaké naděje. Takže nevěřím, že Zelenský ale bude. Myslím, že změna tady byla potřeba. Asi tak. Nevěřím, že Zelenský bude nějaký spasitel. Možná bude trošičku lepší. Mně by stačilo, Soňo, kdyby se zasadil o ukončení té občanské války, protože tam umírají lidi. O vyřešení tady toho problému. Tam umírají děti. Ano, je to tak. A tady se u nás o tom vůbec nepíše, ale ta situace je tam prostě. Je to občanská válka. Nehledě na to, že ty dělostřelci, kteří tam podle Minsku dvě nemají co dělat, ty dalekonosné těžké dělostřelstvo, tak to se soustředuje především na obytné části, na školy, na nemocnice a na takovéto cíle. Tam ne na vojenské, protože tam nejsou. Nehledě na to, že to stojí obrovské peníze. Takže je to kontraproduktivní, samozřejmě. Tam mají 6 000 vojenských poradců Američani. A každý den vozí zraněné a mrtvé z této oblasti Ukrajinců, ale samozřejmě i na Donbase taky. Podíváme se, když už jsme u té střelby, tak se podíváme na Srí Lanku, kde došlo k atentátu, k několika atentátům a je to skutečně otřesné, co se tam stalo. Kusy těl byly na stěnách kostela i na oltáři, popisují svědci krvavou neděli na Srí Lance. Stěny zbarvené do ruda krví obětí, kusy lidských těl po celém kostele, dokonce i na zdech svatostánku. Tak popisují svědci místa, na která v neděli zaútočili atentátníci na Srí Lance. Terčem se staly tři kostely, samozřejmě jsou to křesťanské kostely, tři luxusní hotely, jedna ubytovna a policisté. Útoky byly až na jeden zacíleny na hlavní město ostrova Colombo a jeho okolí. Podíváme se na to
zda se někdo přihlásil k tomuto atentátu. Zatím tady píší, že k atentátům se zatím nikdo nepřihlásil. Náměstek ministra obrany Ruvan Vidjavardhane uvedl, že většinu útoků spáchali sebevražední atentátníci. Jeden z nich se podle svědků odpálil v restauraci hotelu Cinnamon, poté, co stál poklidně s talířem frontu na snídani. Když na něj přišla řada, odpálil se. Popsal scénu jeden ze zaměstnanců hotelu. Útočník byl Sri Lančan a v hotelu se ubytoval předchozí večer pod jménem Muhammad Azam Muhammad. Arcibiskup Kolomba Malcolm Ranjit je útoky šokován a pro původce útoku požaduje tvrdé tresty. Jen zvířata se mohou chovat tímto způsobem, řekl. Vyzval úřady, aby nemilosrdně trestali ty, kdo jsou za tyto činy zodpovědní. Současně ale vyzval obyvatele Srí Lanky, aby nepodlehli touze po pomstě. Vyzývám obyvatele Srí Lanky, říká, aby nebrali právo do svých rukou, ale aby v této zemi zachovali mír a harmonii, nabádal. Celkem 8 útoků na Srí Lance podle nejnovější bilance nepřežilo 207 lidí, zraněno je 450 lidí. Mezi oběťmi je podle dosavadních informací přes 30 cizinců. Zatím jsou zprávy o mrtvých ze 6 zemí. Z Číny, Nizozemska, Británie, USA, Portugalska a Turecka. České úřady nemají informace, že by byly postiženi čeští občané. Terčem útoku byly 3 kostely a 3 luxusní hotely, 1 ubytovna a, jak jsem říkala, policisté. Až na jeden útok na východě ostrova se ostatní soustředili právě na hlavní město a jeho okolí. Většinu útoků spáchali sebevražední atentátníci. K atentátům se zatím nikdo nepřihlásil. Ministerstvo obrany bez dalších podrobností sdělilo, že zadrželo 7 podezřelých. Já už jsem dokonce četla, že 8. Je to tragédie. Je to tragédie. On se podepsal pod jménem, které je vypovídající. Muhammad. Vzhledem k tomu, že tady hrozí podle ministra vnitra Hamáčka každému, kdo by spojoval Notre Dame s islámem, s muslimy, tak to zřejmě je precedens, takže to platí zřejmě i o tomto útoku proti křesťanským kostelům a luxusním hotelům, kde jsou především křesťané ubytovaní a domorodí. Takže můžeme jenom říci nomen omen. Jméno toho atentátníka hovoří za všechno. Útokem, cílem útoků byly křesťanské kostely při mši, při Velikonoci. Vážení, já si myslím, že není třeba dalších komentářů. Jsme podle prezidenta Zemana, a za to mě, pane Hamáčku, a vy, co nás posloucháte, stíhat nemůžeme, jsme již ve 3. světové válce s islámem. Slova prezidenta Miloše Zemana. V této souvislosti nemohu nezmínit Notre Dame, pařížský chrám Matky Boží, křesťanský symbol dnešní silně sekularizované a postupně islamizované Francii spál na začátku velikonočního týdne v pondělí 15.4. večer kolem 19. hodiny. Oficiální francouzská místa ještě téhož dne večer, tedy před půlnocí, vydávají narychlo prohlášení, že požár nekvalifikují s velkou pravděpodobností jako teroristický čin nebo útok duševně nemocného jedince. Prohlášení vydávají v době, kdy je pařížská katedrála v plamenech. Podíváme se, jak to vypadá ve Francii i na jiných místech. Po celém světě fundamentalističtí muslimové útočí na křesťanské kostely. V posledních měsících roste počet útoků na křesťanské svatostánky ve Francii i v Německu v drtivé většině ze strany cílící muslimské komunity. Proč by katedrála v Notre Dame, důležitý symbol křesťanských kořenů naší civilizace, měl být výjimkou? Politici i média nad těmito útoky zavírají oči. Není politická vůle je podrobně prošetřit. Je snaha útoky na kostely a jiné křesťanské svatostánky bagatelizovat a nejrůznějším způsobem zlehčovat z obav
z možné ostrakizace a nařčení z rasismu od mediálních inkvizitorů se dnes bezpečnostní i justiční složky bojí zveřejňovat neúprosnou pravdu. Jen v únoru a v březnu tohoto roku došlo ke 4 útokům na svatostánky ve Francii. Vandalismus v kostele Notre Dame v Nîmes, poničení kříže v kostele svatého Mikuláše v Oils nebo znesvěcení a zničení kříže a sochy v katedrále Saint-Hélène v Lavour. Nejpozoruhodnější je podpálení kostela svatého Sulpicia v Paříži 17. března letošního roku. Už německá zpráva z 11. listopadu 2017 konstatovala, že jen v Bavorsku bylo poničeno asi 200 kostelů a mnoho křížů. V současnosti se policie zabývá znesvěcením kostelů téměř dnes a denně. Pachatelé jsou často mladiství výtržníci s migračními kořeny. Jiné zdroje popisují pachatele jako mladé islamisty. Objektivní vyšetření příčin požáru nebo vyšetřování roztracena je velkou otázkou, zda šlo v uvozovkách jen o zanedbání pracovních povinností nebo o žhářský útok. Vyšetřovatelé budou mít k dispozici záběry z různých bezpečnostních i civilních kamer, z dronů a dalších zařízení. Jde ale o to, které záběry budou připuštěny jako důkaz a které nikoliv. Já už nebudu dál pokračovat. Chtěla jsem k tomu říct, že tady hlasně prohlašovali, jak ještě před tímto útokem bylo sundáno z Notre Dame 12 soch apoštolů a 4 evangelisté. Vážení a milí posluchači, tyto sochy můžete zhlédnout na našem Facebooku. Je tam fotka, kterou jsme dostali od pana Joe Doležala. A dávali jsme ji tam dnes. Takže v takovéto podobě to jsou sochy s uřezanými hlavami. Proto byly ty sochy sundány. Je vidět, že nějakou fleškou to bylo odříznuto. Jsou tam stopy. To bronzové sochy. Jsou to bronzové sochy. Vladimíre, ty k tomu určitě něco řekneš. Za prvé to bylo ještě před tím splanutím symbolu křesťanství, no teda je symbol, prosím, a byly odveženy právě proto, že je tam někdo odřezal jim hlavy. Ty sochy jsou jinak, naprosto, je to vidět z fotografií, v naprosto perfektním stavu. Francouzská místa uvedla, že tyto sochy byly odveženy právě kvůli rekonstrukci jejich vlastních. Není to pravda. Zkrátka a dobře, my všichni, kdo máme k dispozici internet, jsme v minulosti viděli nesčíslně videí z doby, kdy Islámský stát byl na vrcholu své moci. Na nich jsou lidé s uřezanými hlavami. Ty hlavy mají položený buď na prsou, anebo u nohou. Tady ty hlavy leží u nohou. To znamená, nesmíme říkat v rámci demokracie pro někoho, kdo byl za tím požárem Notre Dame, ale můžeme říkat, všichni víme, kdo řeže hlavy. A Notre Dame a sochy evangelistů a apoštolů jsou symboly. Komu vadí symboly? Křesťanům? Nevěřícím? Položme si tuto otázku. Všichni z vás odpověď znáte. A dodám, 1116 kostelů bylo poničeno anebo rozhodnutím místních vlád zbouráno, mnoho z nich přestaveno na mešity. A na další věc, byli dobrým zvykem, že na kopcích poblíž nějakých míst jasně viditelných, byly postaveny takový kříže. Ty kříže z těch kopců mizí i ze Švýcarsku. Mizí po celé západní Evropě. Nikdo to nevyšetřuje. Já se ptám, kam až to chtějí nechat dojít? V další zprávě se podíváme na žluté vesty. Viděla jsem videa z té včerejší akce z Bílé soboty, jak tam pochodovali gardy ozbrojenců.
Tak položme si otázku, když věděli složky policejní o tom, co se stalo se sochami na Notre Dame, proč tyto policejní složky nebyly v blízkosti tohoto kostela právě v době velikonočních svátků? Na žluté vesty na ty si dovolují. Tam bylo vysláno kolem 60 tisíc policajtů ve Francii tuto sobotu. Ale Notre Dame, přestože jsou všude kamery a věděli, co se tam stalo, tak je to nezajímalo, a nebo to byl úmysl? Jako, to jsou otázky, které si člověk musí položit, jestli je to až tak hluboko, až do těch nejvyšších vrstev establishmentu francouzského. Jistě. To je až na to nejvyšší místo, na Macrona. Ale ty jsi říkala o té gardě. Tady naši alternativci a svolavatelé mítingů a demonstrací ještě v dobách, kdy tam chodili lidi, tak tvrdili, že policisté jsou s lidem, že policisté by do nich nešli. Já jsem na vlastní oči viděl opak. Před budovou, před Strakovkou. Ale musíme si uvědomit ještě jednu věc. Jestli pak, vážení, víte, kolik muslimských policistů je ve Francii, v řadách policie, v Německu, v Anglii a v dalších eurohujerských zemích? Je to velké místo, například velký počet. Například v Německu museli rozprášit jednu policejní jednotku, protože to byli policajti muslimové, třetí generace, a ty se dopouštěli násilných trestných činů, byly tam znásilnění a další věci, obtěžování, a kryli to jako policisté. Němci museli tuto muslimskou jednotku rozpustit, ale byli to výjimkou, byli to duševně nemocní lidé, takže dnes mohou jít podle výnosu Angely Merkelové do Bundesféru i muslimové. Takže myslet si, že policie kteréhokoliv evropského státu, včetně českého, bude chránit lidi, je pouhá chiméra. Nebude. Půjdou proti lidem. Tak, jako to vidíme v Londýně, tak, jako to vidíme ve Francii, tak, jako jsme to viděli u nás 17. listopadu 2015. Nevěřte tomu. Jsou policisté slušní. A třeba ve Francii už je tam přes 50 sebevražd. 36. No, ale já jsem četl, že ty 36 dokonaných sebevražd policistů, kteří se nedokázali vnitřně smířit s tím, co dělat musí. Další odcházejí od policie a jsou nahrazováni právě těma muslimama. Já jenom říkám, nevěřte tomu. Ti slušní policisté, a věřím, že jsou, tak ti by snad do lidí nestříleli. Ale co to je za lidi, vážení, kteří střílí gumový projektily do obličejů? Kdyby to byli lidi, kteří poslouchají rozkaz, tak je budou střílet do prsou a ne do hlavy. Nejdou policajti s lidmi, jdou proti nim, protože poslouchají protilidové vlády. Tak je to hyenismus. Skutečně všichni, kdo jsme viděli ty případy zranění, tak je to otřesné. Lidé přišli o oči. Ono se to, to už tady dělo v Evropě, Soni. Ve 30. letech se to tady dělo v Německu. A byly tam organizace, které se tím zabývaly. Jmenovaly se SA, SS a další. A potom byli prohlášeni v Norimberku jako zločinecké organizace a byli trestáni ti jejich příslušníci, nejenom přímo v norimberském procesu, tam to byli ty hlavní, ale v celé řadě dalších procesů. Já by jednou, až se to tady zase obrátí do normálních kolejí a zvítězí zdravý lidský rozum, nebyli všichni tito příslušníci těchto policejních jednotek nazváni, že sloužili ve zločinecké organizaci,
a nebyli souzeni. Podívej se, jak byl ostrakizován pan Ondráček za to, že 17. listopadu byl u policie a byl na národní třídě. Na národní třídě. Mě by zajímalo, jestli paní Holubová, herečka, jestli se jede taky podívat na žluté vesty do Paříže, aby zjistila i třeba na vlastní kůži, jak se tam chovají ti policisté. Ano, tak, že dostat dokonce 63... demokratické zemi ve Francii. 64-letou ženu srazili tak, že zemřela. Ano, ono těch případů je víc, ano, ale starou ženskou. Tak já se podívám jenom na tu zprávu, jenom v rychlosti. Bílá sobota patřila ve Francii opět stoupencům hnutí takzvaných žlutých vest, kteří protestují proti reformní politice prezidenta Emmanuela Macrona. Někteří z demonstrantů zapalovali ohně a házeli kameny na policisty. Ti proti ním zakročili slzným plynem, ohlušujícími granáty a vodními děly. Zadrženo bylo nejméně 220 lidí. Podle agentury AP se během protestů v plamenech ocitl mimo jiné automobil, motorka a několik barikád. Plameny zasáhly rovněž některé z protestujících. Ošetřit je proto museli záchranáři, mezi zraněnými byli i novináři. Dnešní protestní sobota byla již 23. v řadě a policie se připravovala na případné nepokoje. V metropoli byly povoleny jenom dvě akce. Pokusy zahájit demonstrace jinde v Paříži policie rychle zmařila. Část pařížského metra zůstala zavřená. Platil zákaz pochodovat v okolí prezidentského paláce po třídě Champs-Élysées a v blízkosti katedrály Notre-Dame, kterou na začátku týdne poškodil požár. Po celé zemi demonstrovalo 27 900 lidí, z toho 9 000 ve francouzské metropoli. Připraveno zasáhnout bylo po celé Francii kolem 60 tisíc policistů a to už jsem říkala. Ministr vnitra Christophe Castaner prohlásil, že si vandalové dávají znovu schůzku ve francouzských městech v Toulouse, Montpellier, Bordeaux a zejména v Paříži. Stejně jako určité sektory hlavního města byla demonstrantům uzavřena také centra Lyonu a Toulouse. To hovořil o těch zaplacených, škodiších, antifa a podobných, co tam dělají ten bordel, protože ti ostatní, co chodí ty žlutý vesty, to jsou slušní lidi, kteří chtějí jenom spravedlnost. Ty tam nejdou zapalovat, ty tam nejdou ničit, to jsou všechno zaplacení provokatéři, aby ta policie měla oprávněný důvod té střelby. A já bych chtěl jenom, vážení přátelé, připomenout, budu o tom ještě hovořit zítra, ale teď jenom v krátkosti. 25. ve čtvrtek se o 16 hodin, to jistě všichni víte, koná koncert Ortela. Potom tam vystoupí vlastenečtí politici z Evropy a SPD. A už jsou hlášeni proti demonstrace a hlavně přesně typicky česká vlastnost. Oni si navlečou žluté vesty. Napsala mi jedna naše posluchačka, že bychom měli říct, abychom si všichni vzali žluté vesty. Ale to by nás všechny, kteří bychom byli na té demonstraci a byli bychom pro SPD, tak by si nás spojovali právě s těmi protidemonstranty, kteří si oblečou ty žluté vesty. My si je nesmíme vzít. My musíme upozorňovat policisty na to, že ty v těch žlutých vestách jsou provokatéři a policie je povinna provokatéry odstranit z toho prostoru. Takže upozorňuji na to, že jakmile tam někdo bude ve žluté vestě, tak mu nevěřte, protože to jsou provokatéři a oni právě z té české popularity žlutých vest chtějí využít proti, v podstatě proti tomu smyslu těch protestů žlutých vest. Oni chtějí ničit pro českou, protievropskou demonstraci. Ještě se vrátíme do Francie, kde opravdu roste antisemitismus. A podíváme se očima z Izraele. Jak to ve Francii vypadá? Zabít Žida
ve Francii důvodem soudní nezpůsobilosti. Zabíjení židů má své v uvozovkách polehčující okolnosti. Vrah je soudně nezpůsobilý totiž. Nechápete, protože u toho řval Aláhu Akbar? Zeptejte se francouzských soudů. Sarah Alimiová byla 65 let stará židovská důchodkyně, žila v 11. okrsku Belleville, byla zavražděna před 2 lety v noci svým sousedem, to byli Traorem, který křičel Aláhu Akbar. Zločin? Vůbec ne. Antisemitismus? Nedělejte si srandu. Islám? Nezobecňujte, vy rasisti vyvolávající strach. Odborníci se rozhodli. Traore byl šílený, proto je soudně nezpůsobilý. Proto tady máme hanebný závěr soudu, že Sarah Alimiová nebyla zabita, protože byla židovka. Od počátku měli soudy vyzdvihovaný prvek trestného činu z nenávisti překrýt antisemitský charakter tohoto hrozného zločinu. Antisemitismus nyní popírá šílená povaha teroristy. Francouzská média řešila smrt Alimiové jen 2 měsíce poté, co se to stalo. Vypijete-li 2 sklenky vína předtím, než sednete za volant, je to přitěžující okolnost. Pokud budete křičet Aláhu Akbar a Satan předtím, než vyhodíte starou židovskou ženu z okna jejího bytu, je to polehčující okolnost, zejména pokud jste před dokonáním vraždy kouřili marihuanu. Blázni, francouzští muslimští barbaři, kteří umučili židovku Ilan Alimiovou k smrti. Blázen, to je francouzský muslimský barbar, který upálil Mireille Knolovou, přeživší holokaust, k smrti v její posteli. Blázni, francouzští muslimští barbaři, kteří v kostele podřízli hrdlo kněze Jacquesa Amela. Blázen, to je francouzský muslimský barbar, který postřílel židovské děti v Tulu. Všichni byli blázni, všichni byli šílení, blázni jako těch pár statečných, kteří na západě křičeli poplach, ti blázniví islamofobové, kteří musí být izolováni. Francie právě dala zelenou vraždění židů, ale možná jsme jen všichni blázni. Ano, je to tak a ono to není jenom ve Francii, ono to je v Anglii. Podívejme se na vraždu, ubití řetězem od kola toho našeho kuchaře. Nebyla to žádná vražda, bylo to jenom, v podstatě si to zavinil sám, že tam byl. A ti mladíci, co ho utloukli k smrti, tím řetězem dostali podmínku za výtržnictví. Aspoň vidíme, jak ve své Velké Británii má život cenu život Čecha. No a když chcete říct pravdu nebo to, co si myslíte, tak se podívejte, co chce udělat tady vnitro. Vnitro chce s extremismem bojovat, zejména na internetu. V boji proti extremismu se chce ministerstvo vnitra letos zaměřit zejména na trestnou činnost na internetu a vyvracení dezinformací. Bude více sledovat sociální sítě, které jsou podle něj těžištěm aktivit radikálů. Pro oběti či svědky plánuje zavést elektronické trestní oznámení. Úřad to uvádí v koncepci boje proti projevům extremismu a předsudečné nenávisti pro rok 2019, kterou má na konci dubna projednat vláda. Je třeba zintenzivnit úsilí k potírání nenávistných projevů na internetu, napsalo vnitro v dokumentu. Ze zprávy o extremismu za minulý rok totiž například vyplynulo, že šíření rasistických a xenofobních myšlenek se výrazně podílely weby přinášející konspirační teorie a dezinformace. Úřad proto musí nabídnout alternativu k nenávistným mobilizačním kampaním, to je lépe informovat o migraci a integraci cizinců, o extremistické scéně a proti extremistických opatřeních. Policie se pak musí zlepšovat ve vyšetřování kybernetické kriminality.
Účinným prostředkem v boji proti extremismu by podle vnitra mělo být také lepší začleňování menšin a cizinců do společnosti. Extremisté mimo jiné zneužívají pocitu ohrožení v rámci veřejnosti. Je třeba, aby stát zaštítil aktivity k prevenci kriminality, zejména v souvislosti se sociálně vyloučenými lokalitami. Píše ministerstvo v koncepci. Stát podle úřadu zároveň musí pomoci obcím při zvládání extremistických shromáždění. Mezi další opatření v boji s radikalismem počítá vnitro lepší vzdělávání mládeže a proškolování policistů, lepší rozpoznání a prokazování nenávistného motivu trestných činů a zajištění pomoci obětem. Počet trestných činů s extremistickým podtextem loni oproti předchozímu roku mírně stoupl. Policie zaznamenala 179 takových skutků, v roce 2017 o 26 méně. Nejčastěji se extremisté dopouštěli trestného činu podpora a propagace hnutí směřujícího k potlačení práv a svobod člověka. Policisté loni řešili také 11 trestních oznámení souvisejících s obsahem konspiračních webů. Nejčastěji kvůli podezření na šíření poplašné zprávy, hanobení národa, rasy či jiné skupiny osob a podněcování k nenávisti proti skupině obyvatel. Tak. Norimberské procesy. Norimberské zákony. Všechno už tady bylo. Vracíme se k tomu. Je to naše vina. Nás všech. Kdo je ministr vnitra? Sociální demokrat. Pan Hamáček. Předseda Aspen institutu. Jednoho z výkonných orgánů nového světového řádu. Pokud by nedostali 5% v minulých parlamentních volbách, tak tento člověk by nemohl být v čele tohoto silového rezortu. Je to zase jenom na nás. A podívejme se, kolik se hlásí stran do evropských voleb. Proto, aby se rozmělnila ty hlasy pro opozici, aby se rozmělnily hlasy pro strany, které chtějí s tím něco dělat. A pak tady máme různé weby, které a různá média, které se hlásí k alternativě, ale přitom lidem říkají, ono to nemá cenu chodit k volbám, ono to stejně to mají předem domluvený. Jsou to štvavé weby, tak jako byla štvavá vysílačka Vltava v 68. roce. Pamětníci si na to jistě pamatujou, ty mladí už vědí prd, o čem mluvím. Tak toto jsou podobné weby, které se tváří podobně jako ta Vltava, jako pronárodní, ale přitom byla vysílaná z ruských zdrojů, tehdy sovětských. Takže vážení, pozor na to. Nevěřit lidem, kteří tvrdí, že volby nic nevyřeší. Ano, pokud budeme my Češi volit tak, jako jsme volili doposud, tak to nevyřeší nic. Ale pokud budeme volit tak, jako jsme volili po dvakrát při prezidentských volbách, kdy jsme jasně dali najevo, že ty vodiče nebo loutky, které někdo vodí, jako pan Drahoš, anebo toho Schlafenberga, toho pána, který neudrží myšlenky na to, že by udržel moč, tak tam jsme ukázali velkou rozvahu. Do dneska to tyhle ty strany, které chtějí zničit Českou republiku, nerozdejchali. Do dneska to nerozdejchali. A teďka to dělají proti straně a proti stranám všude v Evropě, které se proti tomu chtějí postavit v samotném sídle Evropské komise, Evropského parlamentu. Protože řeči o tom, že třeba SPD ustoupilo od vystoupení z Evropské unie a z NATO, to jsou lži. Kolikrát už tady jsme opakovali, že za současného stavu legislativy a složení sněmovny a senátu se ze Evropské unie vystoupit nedá. Není nám to umožněno. Nehledě na to, že ta mediální masáž funguje a především ti mladé lidi
úplně zblbne a právě proto chtěli STAN, starostové a nezávislí, což jsou taky podvodníci, tak chtěli, aby se prosadilo volební právo u 16-letých. Tak ten 16-letý člověk nemá právo si dát podle našich zákonů pivo. 16-letý člověk podle našich zákonů nesmí řídit auto, ale bude 16-letý člověk rozhodovat o složení sněmovny nebo senátu. Teď se dokonce mluví o tom, že mladí až do 21 let, pokud spáchají nějaký zločin, budou mít daleko větší ochranu, protože jsou mladí a ještě nezralí. Takže já bych doporučovala to volební právo až od 21 let. Já taky. To bylo první za první republiky a já si myslím, že to bylo naprosto oprávněné. A ještě bych dal těm stanům, bych dal ještě jeden návrh. Co takhle snížit volební právo na 6 let? Ty 6-letí, ti by volili to, co jim řeknou. Já jim to navrhnu. Já si myslím, že bychom si hlavně měli vzít příklad z Itálie, kde v demokratických volbách se zvítězila hnutí 5 hvězd, zvítězila tam Lega a dokázali vytvořit takovou vládu, ve které ministrem vnitra je člověk, jako je Matteo Salvini. A to je ta cesta, kterou se my musíme dát. Teď jsem viděla záběry z toho, jak Matteo Salvini o Velikonocích byl v nějakém městě a jak ho tam lidé vítali. On se s nima zdravil, podával si s nima ruce. Bylo to takové v tom kontrastu s tím, co máme my doma, s Hamáčkem. Opravdu až bylo to fascinující, protože tady na jedné straně nám Hamáček slibuje, jak nám bude škrtit svobodu a na druhé straně on chce pomáhat. On chce pomáhat z Notre Dame, on chce pomáhat... Salvini. Ne, pozor, Hamáček. Jo. Hamáček, který se bojí vylézt, protože by sklidil spíš nadávky, jo, nebo výkřiky hanby. Matteo Salvini si může dovolit jít mezi lidi a ty lidi ho tam mají skutečně moc rádi. Takže to je jenom ale tam je podstatný rozdíl v tom, že na Matteo Salviniho ty liberálové, socialističtí, kydají kýble špíny taky, podávají na něj žaloby. Prokurátor tam jeden si na něj zased. O tom jsme mluvili s Monikou Piloni, že? Ale rozdíl je v tom, že zatímco u nás, když to též dělají s Tomiem Okamurou, tak on ztrácí příznivce, protože jsou malověrní někteří jeho podporovatelé a voliči, ale Salvini naopak vítězí, protože ty chvítalové si řeknou, nebo má víc a víc příznivců a sílí, protože ty lidi řeknou, no jestli na ně ty svině mainstreamoví nadávají, tak to asi dělá dobře. Takhle bychom to měli brát. Ale Matteo Salvini dostal tu šanci a koná. Kdežto, když nejste v vládní koalici, tak můžete podávat různé návrhy smysluplné a nic neprosadíte. Takže je potřeba vzít si právě z Itálie příklad a zvolit tady takové lidi, kteří se budou chovat pronárodně a budou čelit takovým útokům, jako je třeba právě ten Evropský soud ohledně migrace a tak dále, tak si s tím dokážou poradit třeba jako Orbán a budou stálí a nenechají se koupit. Tak tady já opravdu vidím jednoho člověka v těch eurovolbách nebo volbách do europarlamentu a to je pan David a také velmi se mi líbil pan Blaško. Takže já osobně, když budu říkat, koho budu volit, tak je to 1, 8. Taky já taky. Tak. Ale podíváme se ještě na další zprávu. Teroristé nejsou jenom v Evropě, nejsou jenom na Srí Lance, jsou dokonce i v Saudské Arábii. Dnes, tedy v neděli v hlavním městě, byli zlikvidováni teroristé při pokusu o útok. Byli občany království a součástí teroristické organizace Islámský stát. Informovala o tom televize Al Arabiya s odvoláním na zdroj informovaný o situaci v Saudské Arábii.
Dnes ráno se skupina teroristů pokusila zaútočit na policejní stanici v oblasti As-Zulfi na severu Riádu. Uvádí se, že nejméně 4 útočníci byli zlikvidováni. Podle televizní stanice Al-Arabia se teroristé nacházeli uvnitř auta, když se snažili nabůrat do hlavního vchodu generálního ředitelství vyšetřovacího centra v Riádu. Útočníci však byli zadrženi ostrahou a jejich vozidlo tak nemohlo vniknout do areálu. Poté došlo k přestřelce mezi oběma stranami, která skončila smrtí některých útočníků. Tolik zpráva. Je celkem jasný, že Islámský stát má své příznivce i v nejtvrdším fundamentalistickém islámském režimu, jako je Saúdská Arábie. Tak vidíte, že ti šílenci, je jim úplně jedno, na koho útočí. Oni útočí sami na sebe. Ještě se podíváme do Libie. Ve Venezuele jsme nebyli, nebudu zprávu celou číst, tak tam samozřejmě ta situace přetrvává. K převratu nedošlo, nicméně Guaido svolává na 1. května velkou manifestaci. Na druhé straně opět bude svolána také obrovská manifestace, jinak Maduro zve lidi do národních milicí a skutečně teda se tam ti lidé hlásí. Co se týká zásobování, je to špatné, protože tím, že byla narušena elektrická soustava, tak netekla ani voda, takže opravdu lidé, to byl zřejmě humanitární dárek někoho, kdo je napojený na Spojené státy nebo na tady ty síly, které chtějí právě Madura odstranit, tak to je vlastně takový jako poděkování těm lidem. Jo, a zhoršení situace, která tam je. Na jedné straně jim tam posílejí údajně humanitární pomoc, jak jsme zjistili, tak to bylo mýdlo a nějaké toaletní balíčky, tak to měla být ta humanitární pomoc, žádné léky tam nebyly. A na druhé straně dělají Spojené státy všechno pro to, aby ti lidé tam žili v bídě. Tak to vypadá ve Venezuele. Chceš odstranit prezidenta nějaké země, udělají opatření, aby ho odstranili samotní lidé, tak jim seber vodu, seber jim potraviny, seber jim elektřinu, zničí jim životní úroveň a ti lidé si řeknou, když tady ten prezident nebude, ať je tady kdokoliv, tak aspoň mi poteče voda, aspoň se najím. To je taktika koloniálních mocností. Tak lidé, kteří žebrali někde na okrajích měst, tak těm by to žádný přínos nepřineslo. Ty by stejně skončili jako žebráci někde na předměstích, těm už jde opravdu o to, aby vůbec mohli nějak slušně existovat. Pořád je to lepší, než prostě někde žebrat. Tam ti původní obyvatelé žili v takové nouzi, bez lékařské pomoci, ty doktora viděli poprvé až po nástupu Chávese, na kterou teda nadávají určité právě pro americké síly, ale jinak ti lidé skutečně tam žili ve velké bídě a opět by je to čekalo. Nic lepšího, než co mají teďka, by jim se Spojených států nedorazilo. Oni taky, ti indiáni, podporují Madura. Samozřejmě. Ti původní obyvatele, protože správně si řekla, až teprve s nástupem Hugo Cháveze se oni ocitli ve 20. století. A teď v 21. století jim to zase chtějí Američani sebrat. Tak a ještě letem světem do Libie. Představitel Haftára oznámil, že poblíž Tripolisu probíhají těžké boje. Těžké boje s použitím letadel probíhají na okraji libyjského hlavního města Tripolis, oznámil to oficiální představitel libyjské národní armády LNA Ahmed al-Mismari na tiskové konferenci v Bengází. Na okraji Tripolisu se odehrávají složité boje zejména ve směru k al-Savani a al-Kvasarat a al-Azizia, řekl al-Mismari, jehož proslov byl vysílán na Sky News Arabia. Situace je tam taková, že v Tripolisu se bombarduje letiště, které se vždycky pak na den zprovozní a pak je opět bombardováno. Jaká je tam prognóza? Jsou samozřejmě Evropská unie,
mimo, teda Evropská unie podporovala vládu v Tripolisu. A teď došlo k jakési dohodě mezi Trumpem a Haftárem. Takže Spojené státy podporují Haftára. Je to tam složité, ale já se domnívám, protože samozřejmě, že tam jde o naftu, o peníze tam jde. Spojené státy jsou si jistější se svým Haftárem, který je vlastně, nebo byl členem CIA, má americké občanství, takže je jim blíž než prezident z Tripolisu. Uvidíme, jak to všechno dopadne. Já osobně se domnívám, že Haftár by byl schopen udělat v Libii pořádek vzhledem k migraci. Každý, kdo se trošku zabývá tajnými službami a především CIA, tak ví, že z těchto služeb nelze odejít. Pouze lze zemřít. A proto se já osobně na amerického občana a na člena, někdejšího člena CIA Haftára dívám velice, velice skepticky. No, ale také, já mu nevěřím. Také generála armády Muhammada Kadáfího. Před kterým musel utýct, když se projevilo, že tam byl nasazený CIA. Ne, to on teprve potom se... Je tam nasazený CIA. No, já to teda znám jinak. Nevěř tomu, co ti píšou. Vladimírem. Proč by byl, nebudeme se o tom dohadovat. Odešel do Spojených států, protože... Proč by byl sedal, proč by si ho CIA vzala, když už žil v Americe v exilu? Je to naprosto nesmysl. CIA verbuje lidi, kteří potřebují schodit někoho. Ten člověk byl naverbován ještě jako generál Kadáfího. Ne, on. A podílel se na jeho pádu, pak utek. Věř mi, že to tak je. Logika věci. Proč by ho vzali do CIA, když už zničili Kadáfího, kterého zničit chtěli? Tam došlo mezi Kadáfím a Haftárem ke konfliktu, kdy on Kadáfí se zřekl armády, která byla vyslaná do nějakého afrického státu. Teď nevím, co to, jestli to bylo Somálsko. Nevíš tomu, co čteš. A de facto zradil Haftára. Haftár poté emigroval do Spojených států a tam vstoupil do služeb CIA. Ale to tak vůbec není. Přečti si knížku Kdo jede na tygru a budeš vidět, jak to chodí. Jmenuje se ta knížka Kdo jede na tygru. Tak ty o tom mluvíš všeobecně. Tak asi takhle. Já říkám, od samého začátku seš nadšená za Haftára. Já mu nevěřím. Je to Američan, je to člen CIA a právě podle té knížky, kterou napsal jeden velmi vysoký člen CIA, který utek a skrýval se, tak vím, že se ze CIA neodchází. Z žádné tajné služby se neodchází. Tak je to jedině nohama napřed. Je to Libyec, který zažil Libii jako kvetoucí stát a ví, jak to tam chodilo. Jestli je to patriot, a já se domnívám, že jo, tak si myslím, že by mohl v tomto směru něco pozitivního pro Libii udělat. Americký zatím občan, samozřejmě jsou vždycky peníze a proto... Americký občan CIA. Vladimíre, ty mi skákáš o Velikonocích do řeči. A nemáš to rád přitom. Když mi skákáš ti, tak jsem ticho. Aha, jo, tak já jsem to viděla zase jinak. No, to je vždycky tak, ale já ti jenom říkám, já ti neberu tvůj názor na Haftára, ale my se o tom Haftárovi dohadujeme už celou dobu, co on tam se dostal k moci. Já mu zkrátka nevěřím, je to Arab s americkým občanstvím a člen CIA. Takovým lidem věřit nemůžeš. Podívej se, jak to s takovýmhle člověkem, a to neměl americké občanství, co udělal se Sovětským svazem. Ten člověk se jmenoval Gorbačov. Víš, byla to Amerika, která zničila také jeho zemi, včetně té Anglie, Francie. A jak jsem říkala, on tu svoji zemi znal jako kvetoucí stát. Doufám, že si to bude pamatovat a že to bude člověk, který bude schopen něco pro svoji zemi udělat. I to se někdy stává. Hamáček si pamatuje Českou republiku jako kvetoucí zem a přesto dělá všechno proto,
aby kvetoucí zemi přestala být. No to víš, on je to Hamáček. A Haftar je Haftar. Tak jo, takže jak vidíte... Ne, tak... tady zkrátka, od samého začátku Soňa fandí Haftárovi a já mu nevěřím, protože já tvrdím jednu věc. Arab jako Arab, taky já Korán nevěřím. No tak já vidím Sýrii, vidím Bašára Asáda, člověka, který... Není muslim, není muslim. No, pozor, tak dobře. Bašár Asád není muslim. Dobře, tak není muslim. Tak vážení a milí posluchači, nejsme muslimové. No a proto slavíme Velikonoce. Veselé Velikonoce. A ty jsi, Vladimíre, ale řekl, že jsi vždycky nakonec tady těch komentovaných zpráv připravíš nějaký vtip, abychom byli takový pozitivnější. Já nevím, jaký... Nějaký vtip o Haftárovi třeba. O Haftárovi si nepamatuju žádný vtip. Dobře. To jsem to, to... nevím, ale já jsem říkal nějaký vtip. Ale já už jsem ho zapomněl, já jsem podpoledne jsem vám říkal nějaký vtip. Já nevím, jestli jsem to říkal, tak já ho teda řeknu. Tak to řeknu. Je to ve škole, v základní škole a paní učitelka říká, tak děti, vy si pak víte, proč jsme v Evropské unii a jak je ta Evropská unie, jak se k nám chová, jak to vidíte? Vy, no přihlásí se Mařenka a řekne, no Evropská unie to je hodná teta, ona nám dává peníze a my za ty peníze postavíme silnice. Správně, Mařenko, velmi správně. A co ty, Frantíku? No, František, no, Evropská unie, já ji vidím jako hodného dědečka. On se na nás usmívá, on nám dává peníze, on nám dává jídlo, vozej nám sem jídlo, my si můžeme v supermarketu koupit a mě to chutná a máme tady Big Macy a takové věci. To tady prej, protože říkala maminka, jsme dřív neměli. A tohle všechno je díky Evropské unii. Ano, Františku, to je velmi správné. My jsme tady dřív vůbec neměli Big Macy. My jsme tady vůbec neměli pizzu. To až teďka, když jsme v Evropské unii. No a pak se přihlásí Pepíšek. A ona říká, tak Pepičku, já vím, že jsi takovej lotrno, ale jak ty vidíš Evropskou unii? Paní učitelko, já ji vidím jako loď na strašně rozbouřeným moři. No výborně, Pepíčku, ano, je ten svět, to je to rozbouřené moře a ta Evropská unie je loď, která si neochvějně a odvážně razí cestu. No jo, paní učitelko, jenomže na ty lodi je všem blbě, blijou, ale ven nemůže nikdo. Takže tak, to byl Pepíček. Takže jsme to přece jenom zakončili s úsměvem, protože Velikonoce by měly být veselé. I přes Haftára. No, vážení posluchači, pokud máte zájem, tak samozřejmě na vás čeká ještě Petr Žantovský se svým článkem. A jinak my vám přejeme krásné Velikonoce, ještě stále. Mějte se fajn. A zítra, Vladimíre, máš tu pomásku? Nemáš. Nemám, já tady tak mám, ale já tady mám takovýho dřeva. Já vem mu klacek. Ale víš co? Já si na ten klacek navážu pentle. Nevím, nevím. Asi jsi si nic neuplet. Ani já ti nic neupletu. Takže, vážení posluchači. Já žensky nemlátím ani o Velikonoci. No já si počkám na 1. května, radši ti dám pusu pod rozkvětlou jabloní. Ale ona tady není, tak pod tím. Sliby, chyby. Jak se to jmenuje, to žlutý? Jak ti to tady kvete? To už opadá. Tak, tak půjdeme Thailand někam vedle sousedů. Vážení posluchači, veselé Velikonoce. Naschledanou. Dobrou noc.